Čus, jsem Šufrýka a dneska tady máme další pokračování na Batmana v Minecraftu. Možná jste si i říkali, že kde je Minecraftový Batman, že proč jsem ho už dlouho nevydal. Tady byl trošičku menší problém. Já jsem natočil díl z Batmana, ale problém byl v tom, že se to natočilo úplně totálně dementně a vy jste z toho nemohli mít vůbec nic. Prostě se stala taková menší chybka. No, takže bohužel dneska musím natočit úplně v podstatě úplně z brusu nový díl, který bude úplně totálně v podstatě jako jeden a ten samej jako ten, co jsem už natočil. A to bude to, že dneska se lidi vydáme konečně za Harley Quinn a za vlastně s kým tam je. Ono tam je s tou Poison Ivy. Přesně tak, lidi. Dneska budeme bojovat totiž se dvouma právě jakoby nepřátelema a tím pádem to bude daleko víc těžší než to, co jsme měli minule. Prostě budeme muset bohužel bojovat s Harley Quinn i s Poison Ivy najednou a bude to extrémně těžký. Takže já doufám, že se vám tohoto videíko bude líbit, protože lidi, věřte mi, dneska budu házet totální rage, až tam budu mít ten boss fight, protože už minule jsem totálně to nedával. Skvěle, jsem zvědavý, jak to lidi dopadne. Pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like, mrkněte si už tak samozřejmě do popisku videjka na můj merch, anebo si tak mrkněte na můj Instagram a hoďte tam follow. No nicméně, já už teďko se na to jdu vykašlat a jdem se o toho vrhnout, jdeme krásně jako tady nastoupit do auta a jedeme právě tam do té lokace, kde je Harley Quinn a zároveň ta Poison Ivy. A to se nachází právě tím směrem, že půjdeme právě takhle hezky doleva a tam už bude takový krásný zábavní park, do kterého v podstatě jenom vlezem a jsme tam. Tady je lidi, čiž to na to Amusement Miles, nebo počkej, já už nevím, jak moc to přesně jmenuje, ale bylo to takový jako poničený zábavní park, takže to bude velmi zajímavý a už teďku ty krásnou dobu po mně. No tak dobře, jdem se o to vrhnout, já to tak vím, tak já tady budu muset najít právě nějaký vstup do něčeho, ale nejdřív si tady asi to sej srovnám tyhle ty parchantíky. Tady nějak se teďku tady teda upravil jim ty čumáky, když má dokonce tady zase elektřina, ty kráso. Vidět se nejvíc na brd, jak to v podstatě hraje úplně totálně od začátku, už já se slyším, už je tam si je slyším, jak to hraje úplně totálně od začátku, tak já nemám právě ty vylepšení, jak od toho pengvina, tak zároveň nemám vylepšení právě od toho mistra Freeze. Což možná bude trošičku obtížnější, takže jsem docela ještě zvědavý, jak to dopadne. Ale nicméně, jsou tady čau holky. OK, dobře, Poison Ivy i Harley nám krásně odjedou tady na té kytce a já je budu bohužel muset následovat, jo, i když tady bohužel já za nima nahoru nemůžu, což je nejvíc na prd a ani už tady nevidím. Na Zaroši, vy mi se zase jdete, vy si se mnou chcete jít hrát nebo co? Dobré, nějak jsem teď teda vyřešil a já teďko tady teda mám takovýhle pojízdní schody, přes který se můžeme dostat prostě dál, takže jednoduše jsem se sem dostal, co je sakra... ventilačka nějaká, nebo já nevím. Půjdeme teda dál, nevím, nějak to tady teda budu muset zase najít nějakou teda správnou cestu. Já vím, že minule jsem s tím měl tady obří problém. By the way, minule mám na mysli někdy před 3 týdnama, protože já jsem si tehdy přetáčel videjka na Gamescom, na kterým jsem byl minulým týdnu. Ano, tady mám teda nějaký takovýhle, lamy. No od té doby jsem právě Batmana nehrál, takže asi tak. By the way, co je toto? Feeling sick? Look down. Wow. Ty kráso, na to jsem třeba úplně zapomněl, že tady vůbec je. OK, tohle je fakt extrémně divný a totálně se mi z toho točí hlava. Bez legace, vůbec jako totálně nechápu. Počkej, tady mám jako labirint. Já už třeba vůbec jako totálně nevím, jako jaká je správná cesta, takže tady... Ne, aha. Kam na to, jsem úplně totálně zapomněl. Takže já musím najít správnou cestu a zároveň tady budu muset takhle tady evidentně asi zabíjet pár endermenů, co mi tady takhle prostě budou chtít jako prostě ještě zmrzačit v tom labirintu. To je fakt skvělý, jenom já nevím, kudy mám jít. Já tady, tady je, pojď sem. Dobré, nějakou prostě hezky, ježmarja, musím odfláknout, běžte do hajzlu. Kurňa, můžete jít do háje, děkuju, super, vždycky jak se kolem nich objeví to ha-ha-ha, to je divný. Když má už zase další, vážně. Kámo, já třeba fakt teď nevím, kudy mám jít, já fakt se tady už fakt ztrácím. To je šílený, jak je tady tady mimo. Ale furt teda někam jdu, jo, takže na jednu stranu jsem celkem rád, že furt... No dobře, tak teďko jsem zase se tady nějak zastavil a už to nikam nevede. Kurňa, vypadni. Já nevím, jestli tady je nějaká jiná cesta, někudy... Já nevím, kam jsem fakt úplně mimo. A mě se tady objevil další Enderman, že jo, bože můj. Teď to nikam nevede.
Já fakt totálně nevím, kudy mám jít, bože. Teďko jsem zabačil úplně totálně někam, na mě přijde a já vůbec třeba teď nevím, kudy jdu a... Jsem správně! No konečně. Ale trvalo mi to asi 5 minut, jo. Ani bych se vůbec nedivil. Dobré, tak pojďme teda teďko sem. Co je... tohle... nějaký cirkus, tam nějaká panda. Ježišmarja, hej, já jsem fakt úplně totálně zapomněl, že jsou takovýhle věci tady ještě. Takovýhle divný, divnoty. Dobře, takže musíme porazit bohužel pandu na míčku, která mě tady chce taky zmrzačit. Takže pando, běž do háje, prosím tě. Tak, panda spadla, dobrý. A znova jí tady teda krásně zmlátíme, jo, pojď sem pandičko. Tak, teď máme ještě jednu. Dobré, šup, pojď sem, tak, dobrý, panda spadla, dobrý. Chudák, dobré, tak musím ji bohužel dodělat, jako nic jenom mi nezbývá, honem, tak ještě pár hitů, no tak, dej ji už, ale. Jsi si říkal, co tak dlouho trvá. Ježmaré, další dvě pandy, tak jste se zbláznili. Ok, tak já jdu teda po nich asi nejspíš házet ty beterengy, protože tam jsou nějaký piňáty, který já můžu házet teda na ně teda dolů, ale nevím, nevím, jestli to jako k něčemu bude, ale dobře, honem, ještě, dobrý, a tady toto. Dobré, mám to. Skvělý, ještě tady lamu. Dobré, máme to. Takže máme kompletně všechny, já jsem spokojený. Dobrý, a tady se docela dost dobře pamatuju to, že v podstatě já jsem se teda musel dostat tam teda nahoru. A potom následně já se musel jít tímhletím směrem, jo. Tady vím, že jsem se úplně totálně jako furt neustále točil do kočka, že jsem vůbec totálně nevěděl, kam mám jít, protože já jsem furt neustále padal sem, ale já mám jít sem. No, dobrý. Kdo to měl předtím vědět, že jo? Nicméně vypadalo to tady velmi divně. Co je? Ježiš, to jsou tyhle ty lišky. Tady jsou totiž lišky, které po nás jdou kladivem, bože můj. No, já nechám. A tady jsou dokonce tyhle ty krávy. Tady jsem taky totálně zapomněl. Takže krávky, pojďte šup, já vás tady teďko hezky zmlátím, nebo víte co, já vás nechám. Já vás mlátit nebudu, krávky. Stejně já si tady nejvíc za chviličku budu mlátit prostě tu Harley s tou Poison Ivy. A nějak to budeme muset dát dohromady. Prostě tady vidíte, jak to vypadá, když spojíte Harley a Poison Ivy, jo. Prostě všude je zelená, všude se vám točí hlava a hlavně všude jsou tady týpci, který prostě vás chtějí zabít, jo. Přece tohoto. To je zase nějaká ta kráva, bože můj, běž do hajzlu, krávo. Šuhle, tady máme lišku, dělej, lišku jaký zabiju. A už se jim dostanu teda sem, tady mám nějakou tu kitku divnou. Onem, dostan to. Kurňa, kolik potřebuješ hitů? Počkej, ona spamnula tu krávu! Ok, kašlu na to, prostě na fair, tady prostě v fozovkách jakože proskipuju, prostě tady proběhnu a jdem radši dál. Ježišmarja, tady mám nějaký další šlahouny, na ty si pamatuju taky. Ty mě neustále schazovali a já jsem našel takovej triček, že já musím v podstatě jenom jako skočit do rohu a pak mi to neodhodí, takže... Jsem rád, že už to mám naučený. Počkej, já už slyším v pozadí nějakou hudbu, jak ty krásu, kdybych opravdu byl hodně, hodně blízko právě už těm dvou a možná za chvilku si dáme s nimi teda ten fajtík nebo něco takového. Myslím si, že dnešní díl možná bude docela krátký, ale tak jako těžko říct. Hele, liško, pojď sem! Dělej, zap tu lišku, dobrý, liška je down. Tak jestli dost dobře pamatuju, počkej, tady už je boss fight, OK. Tady si taky dost dobře pamatuju, že u toho boss fightu jsem strašně moc umíral, takže lidi očekávejte, že... Tady mám bednu, OK, zniž to. Očekávejte, že budeme hodně, hodně umírat a budu to dělat na několikátej způsob. Tak jdem na to lidi, jdeme porazit Poison Ivy z Harley Quinn, dáme Harley si krásně houpe a Poison Ivy už je tamhle a už čeká na nás, až přijdeme k ní. Takže Poison Ivy, prosím tě, pojď sem, já už po tobě začnu instantně házet takhle ty beterengy. Jo, by the way, tady se nám automaticky hned spavnou ty dva týpci, takže já, nebo ty dva, jeden, a tamhle v dálce je druhý, takže instantně, ne, kamo, dejte mi pokoj, prosím vás, já vás tady, a super, tak a nejlepší je, jak zabít Poison Ivy, je tím stylem, že furt neustále od ní budete utíkat a furt po ní budete házet ty beterengy, protože ona je docela dost jako reálně silná na blízko, takže musím se jí prostě nějak jako tady vždycky zbavit tím stylem, že prostě to takhle budu po ní neustále tady jako házet. Ano, vidíte sami, že ona už po mě dává i tady tyhle ty vajny, takže pomalu, co to jde, furt to neustále po ní musím házet. Jako teďko mi to nepřijde zase tak jako těžký, jako to bylo tehdy, jo, což je trošku jako divný. Ano, spavnuli si tady zase další dva týpci, ale dobrý, hele, první fáze je za náma. Skvělý, ne, Spring Vine, kurňa, já jsem na to úplně totálně zapomněl. Teďko musím před ní úplně totálně brutálně zdrhat, protože ona furt neustále se tady teďko točí do kolečka jak magor. A to vím, že mi dával extrémní damage, že má ještě vy dva tady prostě po mě
půjdete. Dobrý, Poison Ivy Phase 2, takže máme teď tady vrně druhou fázi její, takže já teď musím zase jít jako tady krásně ničit, ne? Bože. Nic takovýho. Dělej, házej to po ní. Furt to po ní hážu, ale jako bez agace strašně dlouho to trvá. Mně přijde, že teďko má daleko víc životů, než měla teda předtím, nebo já nevím, no. Počkej, ty týpci už jsou tady dva? No tak to ne, hele. Tak to ne. Bohužel, hoši, musím vás tady teďko hezky pozabíjet, abych měl od vás pokoj a tam mám teda další dva týpky, tak já si teda taky dám, no. Honem, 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 ještě, sakra, běž odsud, dobré, pomalu, ale jistě, furt to dostává pod ní hážu a vypadá to, že Poison Ivy už bude mrtvá, dělej, taky hitni, nice, takže Poison Ivy je vyřešená, máme ji pořešenou, no a teďko jde po nás Harley, takže já jdu teďko teda po tý Harley Quinn, která tady neustále teda po mně, teda furt neustále pod tím svým podělaným kladivem. Je to extrémně otravný, takže ježišmarja, ne, hele, počkej, já tady nejdřív pozabím ty lamy, tohle ty dva týpky, který mi teda furt neustále taky tady teda jako flákají, jo, ať mám už konečně od nich pokoj, děkuju. No a samozřejmě i teda tu její druhou lamu, tak, dělej, lama je down taky, skvělý, tak prosím tě, je, sakra, ona teďko odešla. A já mám takový blbej, jo, a po mě hází tyhle ty bomby, takže já zase musím neustále teda házet jenom ty podělaný beterengy. Ale jako ty beterengy aspoň taky nějaký damage dávají, jo. Ona po mě sice hází takovýhle nějaký bomby, který by se mě zatím teda jako vůbec jako nedotkly, ale je to extrémně otravný, no. Tak Harley, šop, už to dodělej, prosím tě, hele, super, máme to vyřešený. Válečko tady plantuje mini, což je teda pěkně na pěst. A já budu muset někam teda za chvilku utéct, no, ale moje samozřejmě dává teda do míst, kde jsem jako jenom já, takže já musím zase zdrhat, to je skvělý. Furt neustále ještě zdrhám, furt ještě zdrhám, Harley, vypadni, bože můj. A, dobré, ne, kurňa. Ale dobrý, ona to teďko tady poničila, což znamená, že evidentně my asi potom půjdeme někam teďko tady dolů, protože já si pamatuju, že tehdy ona to tady úplně totálně zničila. A již má, můžeš dát pokoj. A my jsme se potom propadli dolů, jo, takže to bude ještě docela jako vtipný, ne, že ne? Hele, ale ona už je skoro mrtvá. Počkej, kam spadla? Máme tam, tam nahoře, dobře. Tak já už ji samozřejmě zase jenom dodělám těma beterengama. Pár beterengů a máme to vyřešený. Takže hele, ještě jeden. Mám to poslední. No tak, tak se tref. Mám to. Krása, bude dávat zase, má dávat zase ty miny, já se to vykašlu, dobře, jdu zase před ní zdrhat, tak co, máme to a bum, kámo, já jsem dole, už jsem zase dole a teď tady máme evidentně teda finální fázi, jak Harley, tak zároveň i Poison Ivy, prostě máme momentáčko obě dvě na jednou, což je nejhorší, protože teď je to ještě daleko víc těžší než předtím, musíme dostat obě dvě na jednou, takže jdem se o to lidi instantně vrhnout, a jdem na to. Nejdřív si říkám, že asi dodělám teda tu Poison Ivy, jo, ta Poison Ivy teda bude asi nejvíc otravná, takže na dálku furt neustále teda po ní budu něco střílet, počkej, já si možná vylezu takhle tady nahoru a ona by tím pádem nemusela, ne, ona jde taky za mnou, to si děláš srandu, ne? Ne, je tam staknutá. Ne, ale má zase po mně hází tyhle ty věci. Ježíš Maria, vy jste dvě otravný ženský. Dobře, jdem si vzít nějaký hábka, teda samozřejmě tady z těch do... No dobře, já jsem z nich nedostal žádný hábka. No to je úžasný. Já jsem tak trošku očekával, že z nich jako něco dostanou vodoprd lice úplný, jo. Na Poison Ivy už je skoro mrtvá, kámo. Ještě jeden hit, šup a máme to. Poison Ivy je konečně ze hry. Takže teď koušem teda tu Harleynu a mám to vyřešený. Takže zase samozřejmě musíme takhle tady prostě spamovat beterengy po ní. Ať už se jí konečně zbavíme. Hlavně i těch jejich podělaných bomb, ty jsou tak extrémně otravný. Tak pojď Harley, pojď, si tady hezky krásně zmlátit, mám všechny hápka, takže nebojím se tě vůbec. Hele, pár hitů. Ha, je to vyřešený, porazil jsem obě dvě. Tím pádem se docela divím, co mi teda minule tak extrémně teda jako trvalo, protože minule mi to trvalo třeba, že jsem ten fight dělal třeba 3x nebo 4x, já jsem totálně nechápal. Hele, tak či tak, získal jsem novou zbraň, nebo novou věc, takže tu určitě už budeme příště používat a tahle ta věcička je to, že my můžeme tady dát kitku právě do takových určitých věcí a nám vždycky vyroste třeba právě takhle strom, nebo dobře, tady, okej, okay, jsem to podělal, ale prostě můžeme se vždycky dostat někam vejš, chápem se, jo, že v podstatě já to takhle tady teda dám a nám vyrostou věci, po kterých můžeme vylézt, což se podle mě bude extrémně hodit, když budeme potřebovat se někam prostě dostat vejš a bude tam právě položený nějaký tenhle ten květináč, takže určitě to bude podle mě skvělý, takže já to takhle tady hodím, tady taky
A možná i tady, ještě sem to musíš teda dát, kámo, až si vždycky tady načte. Most to musí během chvilky vždycky načíst a skvělý. Hele, počkej, já to ještě můžu mít teda teďko tady, použije, můžu se dostat takhle vysoko. Cool, nebo tady nějaký puzzle piece, ani bych se nedivil. Jako, nevidím tady teda jako vůbec nic, ale můžu se dostat momentáčko teda sem někam nahoru, ale nevím, jak to ještě funguje. No tak či tak, jsem rád, že konečně teda tu Harley Quinn mám teda vyřešenou, i tu Poison Ivy byly extrémně otravný, obě dvě, jo. Já teď bez ohledu se nevím, jak se mám odsud teda dostat, no. Ale tak či tak, lidi, pokud se vám toto videjko lidi líbilo, budu moc rád, když hodíte like, když se samozřejmě mrkete i do popisku videjka, jak jsem říkal, na můj merch, anebo se mrkete na můj Instagram, hodně mi tam follow a daj to, dneska lidi ukončíme. Ještě nám zbývá jeden duální boss fight, kde je Clayface a Firefly, na to jsem docela dost zvědavý, protože nevím, co o to mám čekat. No a pak samozřejmě nás ještě čeká samozřejmě ten Joker, jako to fakt jsem o to mega zvědavý. Hele, my se uvidíme lidi někdy příště. A zatím se mějte. Čus.